Po mně malý brouček má filcový krovky. Lapl jsem balitky. Kdo mě toho broučka zbaví, tomu dám 200. Kdo zarybne, dá mu 2 kola. Nevím pořád, o co mu jde, na co si chce hrát. Ty gome, proč mě furt štengruje? Celý tělo mě teď svědí, já to nemám rád. Ještě, že jsem nelapnul kapelníka. Zas mám nějaký potíže, furt musím měnit spotky. Levandula, hlásím vexel trenažeru. Kdo mě těch potíží zbaví, dá mu láhev vodky. Kdo mě hlefne za lampu Billy Baldy? Moc dlouho už mě nebaví pořád spotky prát. A je, kapela doklapala. Tahle nemoc, ta mě zničí a já ji nemám rád. A vůbec mě nerajcuje. To, co dneska moderní je, jsou ty chlamídie. Chlamídie jsou včera těžká hyťůvka. Tichý kvalitní noc a zákeřný, jak zbije u duse. A to je těžké Livingston. Když ti vlítne do boudí, tak řekni adie. Když ti hopnou na cajklu, tak hoď mávačku. Svýmu mužství, protože ti brzo uhníje. Svý hůlci, páč půjde do kopru. To však ještě není strašný, může být i hůře. Nemám fedry z Mikuláša v létě. Proti bludným virusům jsem bezmocný jak kuře. Na infekční válku super fogl. Ze strachu, že mě stať nějaký virus oddělá. Mám z toho takový fedry, abych nezakukal. Tak si preventivně vpálím kulku do čela. Tak radši hodím lajvce mávačku. Těžký děkovanec, Zajtnova. Já oceňuji, že když tak ten pecen rům...